pondělí bude zataženo až oblačno, místy očekáváme déšť. Nad 700 metrů se mohou vyskytnout srážky sněhové nebo smíšené. Nejvyšší denní teploty 1 až 5 stupňů Celsia. V úterý bude zataženo až oblačno, ojediněle polojasno. Očekáváme smíšené nebo sněhové srážky. Nejnižší noční teploty plus 1 až minus 3 stupně Celsia, nejvyšší denní 1 až 6. V polovině ledna čeká ČSSD Vysočina krajská konference spojená s volbou nového předsedy. Dosavadní předseda Petr Krčál odstoupil loni v létě ze všech stranických funkcí poté, co vyšlo najevo plagiátorství jeho bakalářské práce. Loni na podzim oznámila zájem kandidovat na post předsedkyně Jana Fialová, to však již není aktuální. Na Krčálově znovu zvolení se domluvili představitelé strany napříč celou Vysočinou. Jako výraz důvěry má být Krčál jediným kandidátem na předsedu ČSSD Vysočina. Vysočinu, její památky, čistou přírodu a významné společenské a sportovní akce bude na 12 veletrzích cestovního ruchu propagovat krajská příspěvková organizace Vysočina Turism. Veletržní sezónu 2019 odstartoval začátkem minulého týdne nizozemský veletrh v Utrechtu, další proběhl ve Vídni. Prvním českým veletrhem, kde se Vysočina představí, bude Go Region Tour Brno. Pracovníci Vysočina Turism se celkově zúčastní 7 zahraničních a 5 českých veletrhů cestovního ruchu. Dobrovolnická centra Focus Vysočina budou v lednu předávat ceny křesadlo. Cena křesadlo je udělována dobrovolníkům za jejich dlouhodobou práci ve prospěch druhých. Jde o symbolické poděkování lidem, kteří zdarma svůj volný čas věnují obecně prospěšným činnostem. Nominovat dobrovolníka na cenu křesadlo mohou každý rok organizace, které s dobrovolníky spolupracují, ale také jednotlivci z řad občanů. Člověk by se měl občas projít na boso nebo používat speciální boty, takzvané barefooty neboli bosoboty. Právě o chození na boso a o bosobotách nám do 47. dílu otazníků přijdou povyprávět Adriana Kočí a Eva Delínová. Každý ten povrch má nějakou svoji strukturu a tohleto masíruje všechny ty body na té noze a v podstatě jako se předává ta informace přes tu nohu do těla. Lépe to tělo pracuje, lépe se chodí, celé držení těla se úplně mění při chůzi na boso. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.